všichni, máme tady další video, další true crime, protože já jsem v minulém true crime videu zpracovávala příběh Gypsy Rose Blanchard a spousta z vás tam psalo, jak je prostě hrozný, jak se ta matka mohla zachovat ke svýmu vlastnímu dítěti. A já jsem si právě vzpomněla na tady ten příběh, který mě reálně přijde snad ještě horší a prostě budete si úplně přát, jakože ať to není pravda, protože tady to vám říkám, že je fakt masakr. Myslím si, že spousta z vás tady ten příběh bude znát, já jsem ho znala, ale na druhou stranu zase ty, co do toho true crime nejsou tak zažraný jako třeba já, tak si myslím, že je klidně možný, že ho vůbec znát nebudete, protože já mám vždycky pocit, že ten příběh je extrémně známý a pak mě spousta lidí píše, že o tom jako neměli ani tušení, což je naprosto normální. Ne každý je jako do tady toho směru tak ujetý jako já a zase vám ráda předám i něco novýho. Takže pokud se vám video bude líbit, tak budu strašně moc ráda za like a odběr. A taky teďka teda nedávno vyšla moje nová kolekce. Oh my bože, máme šperky, máme scrunchies, máme sukně, úplně nádherný jarní sukně. Takže dole v popisku je odkaz a můžete se podívat na můj e-shop, můžete si něco koupit. Takže tak. To bylo takový reklamní okýnko na začátek a vrhneme se na náš příběh. Psal se rok 2008 a do jedné rakouské nemocnice přivezl starší muž 19-letou hodně nemocnou slečnu s tím, že teda potřebuje lékařskou pomoc. Ta holčina se jmenovala Kerstin a byla na tom fakt špatně. Jakože tak špatně, že prostě okamžitě skončila na jipce a navíc těm lékařům přišel její stav dost podezřelý, protože nevypadala jakože jenom nemocně, ale i dost zbíračeně a zanedbaně. Třeba měla dost zkažený zuby a prostě celkově vypadala fakt špatně. Ten muž, který ji přivezl do nemocnice, řekl, že k jeho domu přišla rodina, která utekla z nějaký sekty a prosila ho o pomoc. Ale lékaři začali být vůči tady tomu tvrzení takový dost podezřívavý a nakonec se rozhodli kontaktovat policii. Do médií tak dostali výzvy, aby se do nemocnice dostavil někdo blízký tady té slečně, hlavně matka té holčiny s nějakýma informacemi, které v tu dobu teda byly nezbytné pro záchranu tady té slečny. A do nemocnice se skutečně dostavila žena, která byla hnedka jako odvedená do místnosti, kde ji začala policie vyslýchat ohledně stavu její dcery, protože ji prostě podezřívali z ublížení na zdraví v důsledku hrubého zanedbání péče. Jenže nikdo v místnosti nebyl ani zdaleka připravený na to, co se jim ta žena chystala říct. Na začátek našeho dnešního příběhu se totiž musíme vrátit ještě do roku 1966, kdy se narodila Elizabeth Fritzl ve městě Amstetten v Rakousku. Její rodiče se jmenovali Josef a Rosemary a Elizabeth měla ještě 6 dalších sourozenců, 3 bratry a 3 sestry. Neměla ale rozhodně šťastný dětství, když jí bylo jenom 11, tak její otec začal a když Elizabeth dokončila základku, tak začala navštěvovat nějakou jako střední nebo nějaký kurz, kde začala připravovat na profesi servírky. Jenže situace s tím mým otcem jí zžírala jakože extrémně a nedivím se, že jo. A ona v těch svých teen letech proti němu a proti vlastně celý své rodině hodně rebelovala. Chytla se nějaký party, pila, kouřila, zkoušela nějaký další látky. A v roce 1983 dokonce utekla z domu se svým přítelem. Dostala se až do Vídně, ale policie ji po 20 dnech teda našla a přivedli ji zpátky domů, protože prostě ještě byla nezletilá. Elizabeth potom dokončila ten svůj servírkovský kurz nebo tu školu a dostala práci v nedalekém městě a podle některých zdrojů plánovala z toho domu odejít prostě v momentě, kdy bude plnoletá. A mluvila prej i o nějaký náboženský sektě, takže když pak asi o rok později zmizela, tak její rodinu to samozřejmě překvapilo, ale ne tak moc, aby tomu odmítli uvěřit. Jenže ve skutečnosti byla Elizabeth pořád doma, respektive pod domem, a byla živá. Totiž už od roku 1970 její otec pod domem budoval sklep, nebo spíš takovej bunkr, protože v tom roce 1970 Josef získal oficiální povolení od městského úřadu, protože se pořád bavíme o době studené války a to vlastně nebylo ani nic tak extrémně neobvyklého, že si lidi stavili nějak jako na svých pozemcích bunkry nebo třeba svoje sklepy si předělávali na bunkry. Takže Josef nejenže dostal povolení dost snadno, dokonce na výstavbu tady toho bunkru dostal dotace ve výši 2000 liber. Jenže za tou oficiální částí toho bunkru nebo toho sklepa byla ještě jedna část, ze který později bude taková cela, takový vězení právě pro Elizabeth. Tady ten tajný byteček byl schovaný za dveřma, který byly skryty
skrytý za policií v Josefově pracovně, o kterých teda věděl jenom on. Nebyl k ním žádný klíč, ale kód, který opět nikdo další než Josef nevěděl. A jednoho dne v roce 1984 Josef zavolal na svoji dceru, aby mu šla teda pomoct s opravou dveří ve sklepě, a prostě chudák holka ani reálně netušila, jak moc ji tady ta událost změní život. Když se totiž Elizabeth chystala ze sklepa odejít, tak ji Josef u pusy a nosu přidržel takový malý kousek látky, který byl namočený v éteru, a Elizabeth důsledkem toho omdlela. Když se probudila, tak byla svázaná řetězem k stranám postele a byla tam tak, že se vlastně mohla pohnout asi jenom o půl metru. Josef ji ale teda po pár dnech připevnil řetězem kolem pasu, čímž ona teda získala takovou něco větší volnost v tom pohybu. I když upřímně musím říct, že se mě jako říkat volnost, to je v tom kontextu ani úplně příčí. Jenže ani řetěz Josefovi nevyhovoval, to, že nevyhovoval Elizabeth, myslím, že nikoho nepřekvapí, ale Josef navíc měl s Elizabeth styk zase, nebo pořád. A ten řetěz mu prostě přitom vadil. Takže po pár měsících ji ho dal pryč, když prostě věděl, že jako se nebude snažit utíct. Hnedka druhý den potom, co Elizabeth zmizela, Josef podal na policii hlášení o pohřešované osobě. Mezitím, co prostě Elizabeth diktoval dopisy, které ona musela psát pro svoji matku, a Josef je potom vozil do jiného města, aby je odtamtud poslal. Nejstrašnější mi na tom přijde, že Elizabetina matka pořád žila v tom domě, její sourozenci se postupně odstěhovávali a všichni si mysleli, že prostě se Elizabeth fakt přidala k nějakému tomu kultu, protože jim od ní chodily ty dopisy, ve kterých jim o tom psala. Dokonce v prvním patře Fritzlova domu bydleli nájemníci, který taky o ničem netušili, a policista, který Josefovu výpověď zaznamenával, řekl, že prostě Elizabeth už bylo 18 a může si dělat, co chce. Právě proto, že i jim Josef řekl, že mluvila o tom kultu a nejspíš prostě odešla tam, což je naprosto strašný. Josef chodil často za Elizabeth do jeho podzemního vězení, byl jí, kopal jí, nutil jí koukat na filmy pro dospělí a pak musela přehrávat scény z těch filmů. Někdy za ní chodil i víckrát denně a za celou dobu, co tam byla zavřená, s ní měl mít styk víc než 3000krát. Prvních 5 let byla v tom sklepě úplně sama, jenže pak poprvé s Josefem otěhotnila. To byl rok 1989 a Elizabeth řekla, že častokrát přemýšlela o tom, že prostě ukončí ten svůj život, že tady to se nedá žít, ale ty její děti právě byl ten důvod pro ní jako ještě vydržet a ještě zatnout ty zuby a zvládat to. Jo, říkám množné číslo, protože celkem porodila 7 dětí. V průběhu 12 let, z níž teda jedno zemřelo asi 3 dny po porodu na dýchací potíže, a Josef se fakt přiznal k tomu, že to jeho tělíčko spálil. Elizabeth ty porody zvládla úplně sama, jediný, co od Josefa dostala, byla dezinfekce, nůžky a knížka o porodu z roku 1960. Takže jako za mě celkem zázrak, že prostě všechno vždycky proběhlo v pořádku a Elizabeth to vždycky přežila, vždycky to zvládla. 3 její děti vyrůstaly s Elizabeth ve sklepě a 3 se záhadně objevily před domem Fritzlových se vzkazem, že Elizabeth teda je v pořádku, ale nemůže se o děti postarat a tak je nechává na výchovu jejich prarodičům. A to, že Josef, jejich otec, samozřejmě nikdo netušil, a nevím, jestli mi přijde horší fakt, že Josef byl vlastně jejich otec a dědeček zároveň, nebo že úřadům nepřišlo nic divného na tom, že se Fritzlovým u domu jen tak objevují děti, protože tady mohlo být reálně 1000 jiných způsobů, jak se tam mohli dostat. Co kdyby to byl úplně jiný příběh a Fritzlovi by ty děti třeba unášely? Jakože chápete, co se tím snažím říct? Dají se prostě vytipovat děti, které by jakože nechyběly nikomu, kdyby se ztratili. Prostě nechápu, že tohleto jednání nikomu nepřišlo aspoň trošičku podezřelý a nikdo do toho nezačal nějak šťourat. Elizabeth byla úplně psychicky zlomená, ale alespoň se teda utěšovala tím, že aspoň některý její děti vyrůstají tam venku a mají rozhodně lepší život než ona a než ty její další děti, který prostě živořejí tam dole. I když ten prostor byl zrekonstruovaný, tak to rozhodně nebylo moc hezký místo, nebo teda jako samozřejmě, že to nebylo hezký místo, protože tam
ale byla vězněná. Ale myslím, co se takových těch klasických podmínek pro život týká. Bylo tam třeba strašně vlhko. Navíc Josef, aby zamaskoval to, jak moc velký ten sklepní prostor je a kolik hlíny ve skutečnosti odvozil, tak ještě nad sklepem vybudoval bazén a v tom sklepě bylo tak vlhko, že voda prostě kolikrát kondenzovala na stěnách toho sklepního bytu. Nejhorší to podle Elizabetiných zápisků bylo v létě, kdy tam bývalo prostě jak v prádelně. A taky tam čas od času byly krysy. A jelikož tam na ně prostě neměly žádný pastičky, tak Elizabet byla nucená je chytat holejma rukama. Aby jí třeba nežrali jídlo nebo neničili věci, protože měla samozřejmě s dětma jenom nějaký jako příděly, který tam nosil Josef. A úplně absurdní mi na tom přijde, že Josef se později zhájil tím, že se jako o ně fakt staral a třeba jim tam pořídil i kanárka, který tam normálně přežil. Takže přece tam nemohly být tak jako špatný podmínky a třeba špatný ten vzduch, když prostě i ten kanárek to zvládnul. Co tady to je? A bude to ještě horší, vám říkám. Josef všechny svoje děti ve sklepě zmanipuloval k tomu, že dveře jsou připojený na nějaký mechanismus, který by jim prostě dal elektrický šok a do sklepa by uvolnil jed, kdyby se pokusili utíct. A tak by to prostě odnesli všichni a nejenom ten, kdo by se jako pokusil utíct, že jo, ale prostě všichni, kdo v tom sklepě jsou. A oni tomu věřili, byli o tom prostě přesvědčený a tak se vlastně ani nesnažili utíct. Někdy jim dokonce na několik dní třeba vypnul přívod elektřiny, takže zůstali nejen na prostý tmě, ale třeba jim přestala chladit i chladnička, kterou tam měli, ve který měli jídlo, kterým tam potom hnilo a samozřejmě to dost smrdělo. Jednou dokonce Josef odletěl se svojí horní rodinou na dovolenou do Thajska a nechal tu svoji dolní rodinu samotnou, aby se prostě s tou svojí situací nějak vypořádali, protože podle svých slov, když byl pryč, tak mohl odsunout stranou i všechny svoje problémy a tajemství. Chudák Josef. Tohle všechno skončilo, když teda Elizabetina nejstarší dcera Kerstin, který byl v té době 19 let, onemocnila a potřebovala prostě odvést do nemocnice, protože na tom byla opravdu špatně. A Elizabet nalíhala na Josefa, aby jí pomohl. A Josef, který prý jako předtím snad nikdy neprojevil své menší špetku slitování, ji vzal a skutečně ji do té nemocnice odvezl. Jenže tam právě lékaři nabyli to podezření, že tady to není úplně košer a kontaktovali policii a zbytek už znáte. Josef nechal Elizabet jít do nemocnice, protože už stárnul a nějakou dobu už jako plánoval, jak se z té svý situace dostat, aby mu jeho okolí kladlo co nejméně otázek, jenže prostě jeho historie o rodině z kultu, která se tam jako jim zjevila u domu, policii úplně nepřesvědčila a tak jim Elizabet řekla, jak to skutečně bylo. Oni odvedli na ten výslech a museli jí slíbit, že už prostě toho muže nikdy neuvidí, než jim řekla, že to je teda její otec a řekla jim, co jim udělal a oni prostě nemohli uvěřit vlastním uším. Elizabet i její děti dostali samozřejmě terapii, tamní psychologové dokonce navrhli, aby minimálně ona měla ty terapie jako do konce svého života právě kvůli rozsahu toho svého traumatu. Jestli se si to totiž někdo spočítal, ona ve sklepě strávila 24 let. Pro zajímavost, když ji tam v roce 1984 její otec uvěznil, tak byl na trh uvedený třeba Discman, první Birkinka. Telefony vypadaly takhle, Apple vysílal reklamu na první Macintosh a do kin se dostal film Footloose. Když se pak v roce 2008 dostala ven, tak jsme měli dotykový telefony, notebook, Wi-Fi byla běžně v domácnostech a Kypr a Malta se připojili do Evropské unie. Ještě mi napadlo jiný přirovnání, když teda Elizabet Josef zavřel do toho sklepa, tak třeba moji rodiče začali chodit na základku a když se dostala ven, tak mě už bylo 5. To je prostě úplně šílený. Ta její dcera byla reálně stejně stará, jako jsem já teďka. A já si nedokážu představit, že bych celý svůj život strávila nějakým hnusným malým bytečku zavřená ve sklepě, neviděla jako jsem v životě denní světlo, oni nikdy neviděli denní světlo. A samozřejmě ten Josefův styk s Elizabet narozením jejich dětí neskončil a když potom ty její děti byly starší, tak
to viděli, byli u toho. I když je teda teďka Elizabeth přes 50 let, tak její poslední fotku máme z doby, kdy jí bylo 16. To je i důvod, proč v dnešním videu není moc ukázek, protože zkrátka nejsou. Dostala novou identitu a úředníci udělali, co mohli, aby ji i její děti udrželi v tajnosti a neprozradila se právě ta jejich nová identita ani místo, kde teďka bydlej. Jediný, co se ví, je, že teďka žijou v nějaký rakouský vesnici, ta se všude uvádí jako Village X a žijou v domě, který jim právě nechal postavit stát, mají tam nepřetržitou policejní ochranku. Elizabeth tam žije s těma všema svýma dětma, kterým je teďka nějakých 19 až 33 let. Doteď všichni mívají záchvaty úzkosti a paniky a jenom obtížně se jim daří tak nějak jako zotavit. A to už to bude 15 let, co se dostali ven. Podle The Independent byl Elizabethin vztah s její matkou nejdřív dost napjatej, ale nakonec si k sobě teda dokázali opět najít cestu a zblížili se. Tohle musí být prostě tak těžký, jako pro obě, já bych reálně jako matka si strašně vyčítala, že jsem se tam třeba nešla podívat, protože podle všeho, tak ta Elizabethina matka fakt jako nevěděla nic o tom, co se v tom sklepě děje, protože celý ten mini byt, který v podzemí Josef vybudoval, byl zvukotěsný. A on jí prostě vždycky řekl, že tam pracuje, protože co jsem tak pochopila, tak on byl elektroinženýr a ve sklepě reálně měl svoji pracovnu a kreslil tam nějaký projekty a jo, někdy tam byl celou noc, ale jeho žena to prostě brala tak, že je fakt oddaný svoji práci a někdy tam třeba usne. Josef dostal v roce 2009 doživotí za věznění, znásilnění, incest, psychický i fyzický týrání, zotročení a zabití z nedbalosti. U soudu se snažil hájit tím, že chování jeho dcery bylo těžký předpovídat a on se jí snažil jenom chránit před okolním světem a právě proto jí uvěznil. Mně se reálně chce prostě grcat, tohle je takovej hnus. Jeho právník se snažil Josefa vykreslit jako starostlivýho a oddanýho otce, který veškerý svůj čas a peníze věnoval k udržování obou jeho rodin. Chudák jeden. Celý tady to je takovej bizár, mě je z toho fakt nablití a napadá mě jenom, jaký právník vezme takovejhle případ, protože tohle je zrovna člověk, kterýho já bych nedokázala obhajovat a mohl by mi jako kdokoliv nabídnout jakkoliv moc peněz. A taky mě třeba napadá, jaký bordel v hlavě museli mít ty Josefovi ostatní děti, pro který byl Josef úplně normální otec a přes 20 let žili s tím, že jejich ségra prostě zdrhla. A pak se dozvěděli, že je všechno úplně jinak a jejich otec je nějaký odporný monstrum. V současné době si teda Josef odpikává trest ve vězení Garston Abbey, změnil si jméno na Josef Meyerhoff a údajně teda trpí demencí. I proto žádal převoz do věznice s nižší ostrahou, ale tomu teda rakouský úřady zamítli. Dobře, dělaj. Navíc tohle to nebylo poprvé, co měl Josef nějaký záznam. V roce 1967, to bylo rok po narození Elizabeth, se vloupal do domu 24-letý zdravotní sestry v Linci a znásilnil ji v průběhu toho, co jí u krku držel nůž. Byl třeba taky podezřelý z pokusu o znásilnění jiný ženy a z veřejného obdržování. Mě by reálně zajímalo, jestli o tady tom ta jeho žena věděla nebo ne, protože když jako byl odsouzený za to znásilnění tý ženy, tak už jako žil s tou svojí ženou a měl s ní dítě a byl minimálně 12 měsíců ve vězení, takže to si toho nevšimla, nebo jí řekl, že jede na nějakou cestu, nebo měli nějakou pauzu, protože ona fakt asi nevěděla o tom držení tý svý dcery, která žila s někým, o kom věděla, že takhle jako ubližoval jiným ženám. Jediný, co jsem vlastně našla, bylo, že v době, kdy byl teda Josef vyšetřovaný kvůli Elizabeth, tak ty záznamy o jeho věznění už jako z jeho spisu byly vymazaný, protože myslím, Rakousko má zákon, že vy si tady to můžete po nějakých určitých letech nechat jako vymazat nějaký ty vaší karty. Ale co se jako jeho ženy týká, tak jsem prostě nic nenašla a nevím, a jsem z toho hrozně zmatená. Někdy na přelomu března a dubna tohoto roku taky vyšly Josefovy memoáry. Ty dala dohromady rakouská právnička Astrid Wagner. Ta knížka vyšla teda jenom v Rakousku a Německu. Já neumím německy, ale vzniklo o tom i spousta článků v angličtině, který už jakože zvládnu přelouskat. Josef řekl, že nejprve to byla jenom hra mysli, ale pak ta myšlenka začala dostávat nějakou jako konkrétní podobu a začal reálně uvažovat na tom, jak svoji dceru uvězní. Řekl ale, že to jako taky pro něj nebylo jednoduchý, protože ho hlodaly myšlenky na to, co vlastně udělal a neustále byl v napětí, protože nebyl nikdo, komu by se mohl svěřit. Ale říkal si, že prostě už na tu cestu
cestu se jako jednou vydal a tak musel pokračovat. Jakože já vám říkám, já jsem si četla ty úryvky a nevěřila jsem vlastním očím, protože to je přesně ten moment, kdy vám jako naplno dojde, jak moc mimo realitu tady ten člověk je. V memoárech taky prozradil, že splodil syna z poměru s jednou ženou z Ghany, který je teďka uznávaný právník a byl na něj jakože hodně hrdej, ale jakože cože? Astrid řekla, že při psaní musela prostě úplně ignorovat pocity Elizabeth, jejich dětí, Josefovy ženy a soustředit se teda jenom na toho Josefa, aby dokázala podat prostě popis těch jeho činů z jeho perspektivy, protože chtěla co nejvíc pochopit jeho motivy a i právě proto je ta knížka tak strašně moc šokující. Za celou knihu Josef neřekne ani jednou, že ho to mrzí, ani se nesnaží nějak omluvit, spíš se snaží prostě vzbudit pochopení a soucit u těch čtenářů, což je naprosto zvrácený. A jenom z těch ukázek je naprosto jasný, že chce lidi přesvědčit o tom, jak to vlastně on měl těžký, protože žil s tím tajemstvím, ale vůbec nebere v potaz peklo, který způsobil tím ostatním lidem. Josef se teda narodil v Amstettenu v roce 1935, vychovávala ho převážně jeho matka, protože teda jeho otec byl alkoholik a rodinu opustil, když byl Josefovi 4 roky. Jeho matka ale taky nebyla prej úplně snovej rodič, byla hodně přísná, často ho byla a byla k němu hodně chladná. Prej mu nikdy nedala pusu, neobjala ho a mluvila o něm jako o zbytečný věci. Nebo mu třeba zakázala mít přátelé a řekl právě v těch jeho memoárech, že jako pomstu ji v jejich posledních letech života zamknul na půdě se zazděnýma oknama. Těžko ale říct, co je na tom pravda, protože podobný lidi jako Josef mají častokrát tendence extremizovat svoje dětství a buď k němu vlastně nemají co špatného říct a všechno bylo bezproblémový a sluncem zalitý, anebo naopak všechno bylo hrozný a musíme teda vzít v potaz, že Josef je jako dost vyšinutej a neříkám, že všechno, co řekl, je lež, ale taky nemusí být všechno pravda, protože tady ty informace už vlastně ani jako nemá kdo potvrdit nebo vyvrátit. Josef totiž taky třeba ve svých memoárech tvrdí, že ve skutečnosti je dobrý člověk a nechápe, proč s ním jeho žena přerušila kontakt. Takže asi tak. Já vůbec nevím, jaký je slovo závěrem mám k tady tomu říct, protože si myslím, že tady ten příběh se vlastně jako popisuje sám, vysvětluje sám a vůbec nevím, co bych vám k tomu řekla. Jakože je to strašný, je to prostě několik zničených životů. A to nemluvím jenom o té Elizabeth a jejich lomeno jeho dětech, ale i třeba o jeho ženě, o těch 6 dalších dětech. Já bych z toho byla jako úplně v háji, jenom kdybych jako žila tam nahoře a vůbec nedokážu představit, co museli zažívat ty lidi dole v tom sklepě. A vemte si, že prostě nájemník v tom bytě, protože oni vlastně bydleli v přízemí a první patro pronajímali ještě nějakým dalším lidem a vy tam žijete. A pod váma se děje tady to a vy nemáte absolutně žádného tucha. Jakože musím říct, že na to, kolik příběhů už jsem slyšela, tak pokaždý, když čtu něco o tady tom příběhu, tak mě to dostane, protože je to jako fakt masakr. Každopádně tohle to bude už dneska ode mě všechno. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste se dozvěděli třeba něco, co jste nevěděli, i když třeba teď ten příběh znáte. Pokud jo, tak budu strašně moc ráda za like, případně odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj!